Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího videjka s Vendou. Čus. A máme tady Ark. To když si tak říká, my jsme to ještě nějak nepojmenovali, víš to? No, jako je to v podstatě pravda, ale ono jako, nevím, jak to chceš pojmenovat, jako... No to taky nevím, jenom mě to tak napadlo, jo. Lidi můžete ještě napsat do komentářů nějaký název pro tu novou sérii, jinak Maki, u tebe je to vlastně první díl. Jo, u mě je to první díl, k Vendovi jsme točili vlastně úplně první, úplně jako seznámení s touhletou hrou, celkem jsem se tam pobavila, protože jsem amatér v této hře, že jo? No kdo ne, já taky. No jasný, ale tak na ty moje výkony to bylo fakt hrozný. Ale to se ale naučí do všechno. Jinak četli jsme komentáře a samozřejmě jsme se i trošku vzdělali, když to tak řeknu, ohledně této hry a co máme dělat a tak. Ale stejně já zůstanu u toho sbírání semínek, jo? Neboj, já jsem teďko třeba zabil rybu a mám z ní kůži a mám z ní maso. Oh, super. Jinak, já si to už zase nepamatuju, jak se to ovládá. Vím, že Ičko je inventář. Jasně, a jim taky, jsem přišel na to, že když máš Ičko, tak nahoře máš inventář a vedle toho máš rovnou výroba. Takže to můžeš překlikávat. A jo, vidíte. Stává se. Sorry lidi, jsme ještě dementi v této hře, ale já jsem včera nakoukával Ark od jiných různých lidí. Asi minimálně hodinu a půl jsem na to koukal, takže vím nějaký konečně nový informace, díky bohu. Jo, jinak si říkal, do čeho že mám dávat ty body? Do ty body, do začátku, aby jsme dávali nejdřív do zdraví, protože fakt jako, co si budem, ty zvířata jsou tady hodně jako... No, těžký na začátek, takže fakt musíme být na začátek hodně životu. Mám toho celkem otevří, no, dohodně. Úložný box? Ten budem určitě potřebovat. Tak ten se otevřu. Já začnu asi, my jsme teda říkali s Maky, že bychom dneska mohli si postavit nějakou teda základnu, protože aha, máme celkem docela hezký místo tady na tom, kde jsme se spavnuli, takže právě... Čemu ti je sada na odběr krve? Ale vůbec nevím, ale to potom nějak zjistíme. Dobře. Takže já bych asi začal odemykat, nebo já si to asi odemknu, asi Maky to moc zatím nemusíš odemykat, nebo možná potom taky si to asi odemkneš, protože to asi jedno. Dobře. Ale začnu odemykat pomalu, ale jistě teda ty věci na to, aby jsme mohli teda dělat tu základnu, co ty na to? Dobře, tak já si, oho, kožený spací pytel si otevřu. Jo, ten určitě se jinak já si klidně otevřu ten slaměný základ. Ten si určitě udělej, na tomhle tom se vlastně dělají různý ty budovy. To je no vlastně jasný. Základ, na čem musíš vždycky stavět, jo. Aha. Ok, takže já udělám třeba i doškový rám dveří, to je pro dveře, potom slaměnou třísky, stěnu. Třísky, potřebuju třísky. Jo. A takže dneska si prostě uděláme nějakou teda konečně základnu. No, základnu. A určitě bychom se chtěli pak přesunout, jo, ale jako, na začátek to bude dobrý. Jinak, Maky, taky jsem zjistil, že tady ten triceratops jako tady máme, no. Takže on je prý do začátku úplně totálně nejlepší. Fakt? Jo, takže si ho potom můžeme zkusit nějak ochočit, anebo si ochočíme jsem nějakýho toho no. Pterodaktyla a budeme moc lítat. Těší se? Pustý. Bude sranda, já se to taky těším, to je jak sviň. Jinak ale... už to můžu vyrobit. Jo, tak počkej, tak to dáme sem. Teda mám jenom jeden, já potřebuji třísky, že jsem byla dost těžká, tak už jsem to nemohla vzít. Nevadí. Tak jsem fakt pomalá. Já bych to dal asi sem někam, počkej, takže tady tohle nechám vyrobit. Jo a pro info, taky když si dáš vyrobit nějakou teda tu věc. No. A potom si ji následně dáš... Co třísky? Následně dáš do toho hotbaru tam dolů. No. Tak vlastně ty když ji vzděláš, já ji teďko třeba tady někam položím, hele jo. Počkej, kam to chceš položit, tu základnu? Ale položil jsem to tak vedle tebe to hodím. Jo, tak vlastně, když dáš potom znova tu já jsem si to dal třeba zrovna na čtyřku, jo. No tak já jsem měla na pětce, no. Tak ona by se tím měla automaticky hned vyrobit, jo, což je hustý. O, já potřebuju třísky. Já na ní nemám věci, no, takže nemůžu. Vlákno a třísky já potřebuju. Vlákno mám hodně, já potřebuju hlavně třísky. Já teďko přemýšlím, z čeho je vlákno. Ze země. Jo, dobře, takže taky začínám sbírat. Jo a pro info, nemůžeš sbírat věci, když teda máš v ruce nějakou věc. Jo, jo, to vím. Jinak mi se už rozvil krumpáč. Jo, tak si ho potom asi uděláš? Nebo no, chceš... on se dá opravit. Ale nevím, jestli my už to umíme. Jo, já teďko beru třísky, takže... Jo, taky jsme lidi, už jsme konečně zjistili to, že čím, když kopete něčím, tak vlastně něco získáváte, chápeme se. Jo, fakt si ti to tam dávám. Jo. Dobrý, takže fakt dám čtyřku, ono se mi to fakt vyrobí, to je hustý, ale. Tak já udělám, uděláme si to, jak velký? To ti stačí, ne, já mám ještě jednu. Jak to uděláme velký? Počkej, tak aby jsme to měli furt jako do čtverce, ne? No, chápu.
Dobře, a ještě tady to, to uděláme. Ještě mám. Tak uděláš... Já to jenom na to klikneš a ono se to opraví. Už to mám opravený. Jo, kolik to teda ještě máš? Už nemám. Tak... Nemám, počkej, nevím. Já taky nemám, nemám na to věci. Nevadí. Jo, nemám, já nemám třísky opět. Já nemám dřevo, třísky ani vlákno, takže... Každý uděláme jedno? Jo. Dobroš. Každý udělá jednu a já pak vycraftím bedínku. Jo, tu si tam určitě uděláme. Uděláme si nějakou základní prostě bednu. Jo. Nějaký prostě základní věci, které budeme teda moci prostě nějak přežívat. A klidně, jestli chceš, Maky, můžeme si dneska ochočit i nějakýho dinosaura. Pokud teda na to bude mít dostatek těch bodů, že jo? Jo, to asi spíš ne. A jo, já mám hlad. Já myslím, že možná Maky i jo, protože já už mám zase další level. Já mám hlad, počkej. Jo. Jakýže bobule můžu jíst? Jo, to jsem taky, já to koukal, prej se nesmí jíst černý a bílý, protože... Jo, já tady mám i semínka. No, z černých právě potom budeme uspávat ty dinosaury pomocí těch černých, ale nevím, k čemu jsou teda ty bílý jenom, to když tak nám můžete lidi napsat na barvivo, tam ti to píšou. Celkem běžných bobulí můžu jenom si zbavit hladu, přidat výdrž a zbavit se malátnosti. Ale velmi dehydratují, jsou hořké, ale vyrábí se z nich bílé barvivo, aha. Hustý co? Tak nevím, no, je to možný, jo. Tak počkej, tak já teda vytvořím, ještě to nevytvořím, nemám na to ještě věci furt. Můžu ti dát bedínku sem? Hele, můžeš. Nemáš nějaký třísky, nechceš mě vyndat? Počkej, kouknu. Třísky, jak vypadají třísky? Takový žlutý. A jak se to vyndává? Ťukneš na to? Odhodit. Odhodit, no, nějaký určitý počet, že jo? Jsem to odhodila. Jo, dobře. Dobrý, takže máme takovouhle krásnou... takovýhle krásný místo. Ano. A nevím, jestli tam dokonce jsou i nějaký ty, nějaký schody. Ale předpokládám si asi, že ne. Dobře. Šikmá došková stěna to taky ne. Víš, jakože abychom teda mohli tam nějak hezky jako... dojít, ale jo, chápu. Asi budeme muset skákat zatím teda takhle, jo. No, teďko bychom si mohli udělat nějaký ty stěny. Takže asi nebudeme potom dělat stěnu s dveřmama, viď? Asi ne, zbytečný. Jinak koukám na ten spacák, nebo co to je. Jo. A tam potřebujeme fakt mrtě hodně kůže, takže na to asi nemáme. Nevadí. Tak, já už jsem si teda udělal stěnu. Počkej, kam jenom dobře. Můžu dát. Počkej, ono se mi to jenom vyrobilo, to jsem nechtěl, tak to chci dát takhle. Šup, dobrý. Pětka, tak kam dáme stěnu? Dalekohled. Sem. Hele, stěna. Proč je tady jednoduché lůžko? Kožený spací pytel, tady jednoduché lůžko. To už lůžko. Je lepší právě, no. To už... Na to už mám i. Ten kožený spací pytel... Ne, tam je 40 kuží, tak to ještě ne. Kožený spací pytel byl vlastně ten nejjednodušší pytel, co vlastně mohl no, být. No, jenže my nemáme kůži, takže stejně nic. Jasně. Takže potom já si... Já ti rozbírat třísky. Ok, potom si teda musíme jenom udělat nějaký teda ty sedla. Pokud teda bychom chtěli nějakého toho dinosaura. A hlavně, co budeme potřebovat, tak je. Že má, jak se to jmenuje, taková ta věc, kterou můžete prostě golá, myslím, že se to jmenuje, že taková ta věc, kterou můžete hodit právě těm dinosaurům na nohy, aby prostě oni byli, aby se zastavili, aby byste potom mohli jako nějak ochromit, že jo. Aha. Takže to potom nějak dá, budu muset vymyslet ještě. Jo, počkej, já mám další level, dement. Jo, HPčka, level 7 už mám. Tak já si odemknu Maky, ty máš teda uložený box, ten já odemykat teda nebudu. Mm-hmm. Já odemknu prak. Tady jsem umřela. A tady tohle parasaura, no. Toho si potom taky podle mě budeme moci ochočit, jestli chceš. Ok, má, dobře. Sice, má level 16, ale jakoby, když po něm nepůjdem, tak bude hodně, on je hodnej, vidíš, jak tady s náma jen tak chodí. Ono to je celkem takový jako strašidelný, jak oni okolo tobě chodí a ty. Teda já aspoň chápu. Spíš Makina, no, tam jenom pobíhá a no. Na co? Ale každý to má jinak, každý to prožívá jinak. Já vím, neboj. Já si zůstanu u svých rostlinek, trošku jsem to tady už vyplanila. Naroste to tady pak? No tak to teda nevím, ale... To je ale chyba, že to nevíš. To je jediné, co teda fakt jako, že nevím, jestli to tady fakt jako nějak naroste nebo ne. To bude trošku problém, no. No uvidíme, už to no. To mám dost. Jinak já se rychle kouknu do toho ohniště, jestli tam náhodou nemáme maso. Spíš předpokládám, jo, je tady maso, 10 masa, který si ještě můžeme vzít, zároveň super. Tady je ale 2 zkažený masa tady jsou, takže... Nevadí, stává se. Jo, trošku se to tady jako no, podělalo. Počkej, ale
Já se tady hezky nažeru tím bobulema. Dobře, tak já to maso tam teda nechám udělat? Můžem. Je, teda ten má hezký fialový křídla. Zapálit oheň, už se to pálí. Nebo pálí, chápeme. Dobře. Se. To by se líbí, veď, jak je modrý. A... se ti líbí, co? No jasný. Modrásek. Kdo zase jich vykadil něco? Já. Já ty jenom sereš, všiml jsi? Jo, a dinosaurus nám chodí po baráku. Je, to by byla hezká fotka. Jo, no. Nevadí. Víš, co dělá? Zabudoval. Nevím a možná to ani nechci vidět. Trošku se zabudoval. Je, co to tam je? Co tam máš? Je, to je ten. Trilobit. Tak ho zabij. Počkej, kde mám zase píchátko tady? Já... maso bude. Já ho musím jaří vytvořit, mě se zničilo. Počkej, já se tady dám. Chudák. Zabij ho. Jinak tímhletím oštěpem se spíš hází. To je jedno, my to máme na píchání. Je, mě se rozbilo. Nevadí. Se strašně rychle rozbije, všiml jsi? Jo no, ale nicméně já jsem z toho získal bílou perlu. A tady byl ještě jeden, kam zmizel? Parchant. Tohleto, Maki, tady bylo... no, tady no. Bylo EE od nějakého dinosaura. Jo, to už mám taky v té krabici od nějakého zvířata. Bože. A kam zmizel ten druhý parchant? To nevím. Čupka. A nicméně, Maki, mám tři masa, jestli chceš. Okej, okay, klidio. Dám tam další masa, dám to zase znova zapálit, takže jestli chceš, můžeme se jít najít. Já bych si tak zaplavala do té vody, ale trošku se bojím, aby tam nebyla opět nějaká piraně. No, věř tomu, že tam bude na tom začátku. Co jsem tak viděl, tak jako většinou tam ty piraně jsou spíš, no. No jasný, tak mi dej masa. Na, počkej, vyhoď ho. Ne, zrušit, jak můžu vyhodit? Počkej, já ho tady takhle. Nějaký mám. Máš ji tady. Ale já tu mám taky maso, už jsem ho snědla. Ale ráda si to vezmu. Dobře, jinak můžeš si všimnout, že mi začínají růst vousy. Ježiši, to je divný, to budeme jako chlupatý. Asi jo. Ježiši, ne. No jako potom si jasně budeš... můžeš mi říct, jako... proč máme ten oheň tak daleko? No ten potom přendáme, neboj. No, tam jsme ho měli na začátku. Nicméně, my potřebujeme hodně teďko nějaký věci teda na to, aby jsme teda mohli něco si teda postavit, tam nějaký ty stěny a podobně. Hlavně a dřevo, vlákno a třísky, Maki, jo? Vlákno mám. Tak to sbírej, já budu sbírat teda asi dřevo a třísky. Dobře. Jo, já teďko budu sbírat dřevo tady, pak teďko budu sbírat teda ty třísky. 40 člověk umačká tím Ečkem, nemůžu to jenom držet? Jo, můžu, tak dobrý. Trošičku, no. Jakoby i tím, že v podstatě budeme i něco craftit, tak získáváme XP, takže to je taky docela fajn. Aspoň budeme na XPní teda na příště. Dobře. Mě se zničil krumpáč. Mám fakt hodně vlákna. Dobře. Já jsem příliš těžký. Ale jak jdu? Chodíš pomalu. Tak ještě, než tam dojdu, tak budu sbírat ty berýsky a takhle vlákna. Já budu vlákna. Rychlejší. Jo, tohle vezmu. Má kino. No co? Ale už jak běžím. Zpomaleně? Jo, hele. Promiň. Jak dement. Jak? Hele. Ale můžu, tak já to dám do bedny, ti dám to vlákno. Jo, to bylo asi nejlepší. To... možná potom si uděláme... třísky mám 100. Aha. Kde mám vlákno? Kde je vlákno? Já si tady. Myslím, že... vlákna mám 151. Postupně si asi uděláme potom nějaký... já mám ropu. Čestky, ne? Já mám jakoby ropu. Special na to, jako ropu. Já mám ropu. Okay. Já to hodím do čestky, jo? Koukni se, mám ropu. Dobře. Hele, já už tady dělám teda ty stěny. Jednu dáme sem. Tady ve prostředku bychom a si mohli dělat vchod. A čemu nám jsou ty stěny? No tak, ať máme barák. Dobře. Potom samozřejmě se můžeme ukryvat před nějakýma dinosaurama, když nám na nás poletějí, víš jako. Ale co? A samozřejmě, kamaráde, poci... samozřejmě tím, že to Maki i vejce velký. Kraftíme, tak no. Tím vlastně získáváš i víc levelů, že jo? No jasný. Což je taky fajn. Tak, já ti tam teda taky naházím věci, tady máme třísky, tady nějaký taky to vlákno. Čum, mám tam tu ropu. A jo. Hustý, co? Já mám taky ropu. Hej, ne, já jí mám jenom. Já měl taky, a co je tohle ten nějaký ten chyt, co to je? Chytin. To je jakoby nějaký exoskeleton z toho, no co jsme teďko zabili, ježišmarja, víš co myslím. A ty budeš dělat i strop, nebo mám dělat strop? Tak udělej strop. Já si ho otevřu. Já vycraftím ty stěny teďko ještě. Dobře, já udělám, ne, tady je strop, potřebuju třísky a vlákno, to jsem dala do čestky. Dobře. Počkej, ty jsi mi to vzal! Počkej,
já to tady ještě kraftím. Já ti to pak dám. No dobrá. Ještě pět. Teda, je. Možná bych mohl udělat i míň. Výroba. Dobře. Já nevím, kolik jich mám. Asi, jo. Tak jo, chceš to vyhodit? Jo. Pardon, počkejte, že... Jakže se to přesně... Proč nemůžu vyhazovat jenom po nějakých určitých částech ty to věci? Nevadí, tak to vyhodíš celý, no. Taký na prd. Mě celkem zajímá, jak to bude vypadat. Dělala jsem jich pět, jo, teďka na zkoušku. Dobře. A uvidíme, jak to bude vypadat. Počkej, takhle jednu stěnu poslední. Tak já mám ještě jednu stěnu, ale to už dělat nebudu. Počkej, to děláš stěnu. Přímo, jakože fakt jako mrňavý to je. Jakože takhle. Tak buď to uděláme takhle, anebo... Když bylo takhle fajn, ne? Jo, to je přímo na hlavu. A nebo si pak uděláme druhý patro. Dobře. Jo, tak to takhle udělej. Celý, když tak, jestli chceš. Už dělám. Získáš za to aspoň expy a bude to fajn. Tak. Jinak, já mám zase nějaký další expy, už mám zase 11 bodů dalších. No. Tak já vytvořím... Tady máme hrnec na vaření. Jo, já už nemám třísky. Tak máme aspoň okraj. Jo. Už se nebudeme spalovat. Dobře. Jinak můžu dokonce vytvořit i stojící pochodeň. Jo, taky jsem na to koukala. Nebo tady dřevěnou key, to možná bude taková jakoby taky zbraň, jakoby na omráčení. Vynikající na omráčení. To by se celkem hodilo. Jo. Možná. Jak máš tady takovýho toho prcka, jak jsme minule zabíjeli? Prcka? Jo. Ukaž. Takovej divnej. Nevím, co jsi. Já nevím, kam jsi šla. Mě vidíš, ne? Jsi tam dáš. Myslíš Doda? Asi Doda, já nevím. To je pták, ne, Dodo? No. Ne, tak já myslím takovýho toho plaze. Jo, tenhle ten zmetek. No jako, co si budem, měli bychom si na něj dát trošičku jako pozor na všechny, jo? Jako, moji jsou celkem jako těžký, ty dinosauři. Na zabíjení. Jo, a prý taky na začátek není určitě vhodný maky chodit do nějakých těch želv, jo. Dobře. Želvy jsou prý strašně moc jako těžký, jako na zabíjení. Jo, já jsem těžká. Jo, já jsem se šel napít. Tak já jdu fakt jako pomalu. Jo, já se taky napiju. Tak mi to hoď, to tam donesu s tebou. Já si to potřebuju na to naplnit. Počkej, tak jo, já ti to hodím. Hoď mi nějakou věcičku. Odhodit, dám ti tohle. To vždycky hodí. A já si jdu naplnit měšac. To zní dost divně, co? Jakoby v podstatě, co jsem tak viděl, co jste mi nám i psali v komentářích, tak my ten měšec v podstatě moc ani zatím nepotřebujeme. To je maximálně, když půjdeme jako někam daleko. Já potřebuju daleko, vodu. Jo, protože mám tady, to stačí jenom jako se ponořit do té vody a máš to. No jasný, už mám. Už jsem plná. Hele, tady si taky umřel. Jo? Je, já půjdu fakt jako pomalu. Tak, hele, já jsem došel pro další maso. Maso máme teď už všechno jako sebraný. Nebo udělaný. Čte hrozník, fakt jako jdeš strašně zpomaleně. Jak retard. Jo. A narostou mi vlasy, když ti rostou vousy? Ale já myslím, že asi jo, protože mi přijde, že už máš taky trošičku takový větší háro. Jo, já chci mít zlatovláska. Bujné kadeře? Bujné kadeře, až pod zadek. Jo, dobře. Ne? Jo, proč ne? Já bych si udělala věž a takhle tě spustím dolů. Tak dobře. Dobře. Dáš mi když tak ty třísky? Jo, vyhodím tě. Já chci vyrobit... Tady. A chceš maso? Ne, dobrý. Tak já ho hodím tady do té čestky. To maso, ať ho tam máme jakoby přichystaný. Jinak mám docela dost bobků, tak ty bobky tam hodím. A... Já nemůžu ani skákat. Já vím, no. To tam nějak naházej. Počkej. Hop, pojď to tam. Ještě nemám, počkej, ten poslední. Nevadí. To jako seš moc rychlej na mě, jo? Jo. Já kraftím pomalu. Dobře. Máš to. Jinak potřebuji jedno dřevo a pár třísek, abych si teda udělal ještě novou sekerku, jestli... Já ti to dám. Pojď tam něco, já si něco máš vezmu. Tam třísky.
A dřevo? Dřevo ti tam dám taky. Děkuji. Není zač. Tak. Už mám zdraví 140. To je dobrý, ne? Jo, to je fajn. Ježiš, aspoň... je divný, jak je to takhle nízký. Příště to zvětšíme. Jakože až si někdy budeme dělat jako nový barák, nebo prostě tam, kde budeme chrápat, tak no. Si to zvětšíme, protože tenhle ten strop je fakt na prd. Jako je to hodně nízký, no to je pravda. Hele, tamhle je zase trilobit na té druhé straně. Tak jestli chceš zase zabít, můžeme trilobita, anebo jestli chceš, ochočit nějaký dinosaura. Hele, to je žralok, ne? Co to je? Nechceš toho dinosaura ochočit? Ne, tamhle je nějaká velká ryba. Pod tím jsem viděla. No to je jedno. Cože si chcem ochočit? Nechceš ochočit nějakýho toho dinosaura? Jo, a máš na to věci? No máme, můžu vytvořit teda ten prak. No. Na prak potřebuji dřevo, kůži a vlákno, takže to ještě nemám. A co nemáš? Dřevo, kůži ani vlákno. Vždyť jsem ti dala dřeva hodně. Jo, dřevo teďko už tady mám, ale kůži... A vlákno jsem ti dala taky. Hodit? Co? Vlákno... No není tu. Vždyť jsem ti dala 100. To bylo třísky. Aha. Tak sorry, tak pojď sem, mám 20 vlákna. Chceš jo? Jo. Tak jsem ti ho odhodila. Já teďko nemůžu vůbec chodit, nevím proč. Jsem jako tak těžkej nebo co? Joha, 83 dřeva. No proč jsi tak daleko? Proč mi to nedoneseš? No to určitě. Tak mi to dej? Tamhle to máš vyhozený, kde? Jsi slepej? Já to nevidím. Tady. Tak... Bože. Slepota! Máš mi to vyhodit u sebe. Jinak mohli bychom si udělat i nějaký brnění. Jo, já nechci být už zase nahatá, já jsem si udělala minule, ale pak jsem byla nahatá, já si dělám teďko... čepičku. Taky mám čepičku, no. Ještě vypadám jak nějaký korzár. No. Ježíš, já vypadám jak debil. A kdy ne? Hej. Musíte to makyně nějak takhle oplatit. No jasný. Jíď. Pohodě, já ti to totiž vrátím. Hele, já zabiju asi tady tohodle. Toho, tu samici. Tam tu, jak jsem ti ukazovala. Jo. A doufám, že z ní získáme teda nějakou tu kůži. Pojď sem. Jo, ona přede mnou zdrhá, tak to je v pohodě, já jsem myslel, že po mně půjde. Je předtím taky zdrhala. To chcípni vám, ale byl 7 a stejně furt... A je po ní. Chudinka. Ale... Tak, a získávám z ní teda daleko více kůže, což je fajn. Už mám i kalhoty. Tak, dobrý. Já mám 26 kůže. Super. Takže... Já hnedka teda zkusím udělat nějakou tu teda, ten, ježišmarja, ten prak. Potřebuji teda ještě 5 dřeva, to máme teda u sebe. A chceš teda taky prak, ti vytvořím, jo? Ne, v pohodě, nechci jenom ty, já si opak udělám, když tak pak, nikdy. A to jako chci říct, že jako já sám budu bojovat s dinosaurem. A ne? Ne. Cože? Já jsem chtěla být jako tam v domečku. Ty jsi chtěla být ta, která bude vedle čumět a... Ano, a pak... Přines mi ho. Ano, a dostanu ho. A dobře, no tak já jsem ti ho neudělal. V tom případě zkusíme koho ochočit. To je jako jediný, co povím, tady jako máme nějaký sedla, tak jako je na Piomu. No. Piomiu, sorry. To ani nevím, jako jak vypadá ten dinosaurus. Ale... Chceš udělat oblečení. Za odměnu ti udělám oblečení. Mohla bys mi udělat nějaký obléčo. Chceš kalhoty nebo triko? Kalhoty i triko. Dobře. Problém jenom je to, že... furt nemáme jakoby ani tu golu, no. Potřebuji level 9. Ještě potřebuji prostě levelovat. Dobře, tak já ti jdu udělat kalhoty. A udělám ti ještě... Je, už jsem zase těžká. Já potřebuji právě ten level 9 a potom teda budeme moci prostě jít něco jako dál dělat, jenom koukám, že já nemůžu, jaha, tam je tolikhle item slotu, on to nevadí. No, já už za chvíličku level... Tak jo, už mám pro tebe věci. Jo, ty chodíš pomalu, i když se to kraftí, zajímavý. Jo, i když ne, já už mám level 9, dobrý. Máš a dokonce level, tady máme... jaký mám level já?
Taky 9. Fakt? Hustý. Hele, já teďko koukám. Čekaj, já ti to vyhodím. Že dokonce si můžeme právě udělat. Za prvé, uděláme si tu golu. Já si no, bolu, ne golu a bolu. A mám další semínka. O, super. A rovnou můžeme udělat i sedlo na parasaura, takže si můžeme udělat sedlo, já to rovnou nechám vycraftit. A můžeme mít tím pádem jakoby toho parasaura, můžeme na něm jezdit. Vážně to máme už plný. Je no, že uděláš ještě další? Jo, pokud na to mám. Určitě jo. Nemám. Já ti věřím. Dřevo a třísky. Pohodě. Za chvíli to mám. Teda musím trošku doběhnout dál kvůli těm stromům, který jsme už tady vykácali, že jo? Jo. No, já asi udělám tu poslední bednu a teďka jsme si říkali s Vendou, že bychom si možná nechali lov na dinosaury. Teďka jsem se úplně zasekla ve slově dinosaurus. Že jsme to nechali na příští díl, protože nemůžeme to vlastně udělat čo všechno hned v jednom. A ano. Musíme si taky nechat něco jako na překvápko. Takže lidi, tady to asi ukončíme. A sakra, jsem těžká. A to je pravda, to můžu přiznat. Vendas hezky přichystá na nějakýho dinosaura a uvidíte boj s dinosaurem v příštím díle. Jo. Takže se mějte krásně a uvidíme se dalšího videjka. Takže čus.